Ahoj malý. Náš dnesní skorostřelec. Perfektní hlavička, nádherně si naběhnu do volného prostoru. Na krásný center. A to, co by Tichal spustil, tak tomu ten golman chytil. To je zima. No tak, decentně. Ne, ale došly párky, tak si upíkáme prsty. Můžu se na něco zeptat? No. Není ti třeba zima z toho, že nás opouštíš? Není, ale je mu zima z toho. On totiž avizuje přestup do Manchester Boršov. Manchester Boršov, co nám tomu řekneš? No nic, to soudnej, ne, vole. On je soudnej, jak den. Došlo uzený. Kozina, do roky a do dne. Vicky, došlo uzený, tak si ohříváme párky. Ať do párky, tak si budeme ohřívat klobásy. Já musím hrát něco, nebo něco, musím hrát, abych něco. Buď se to zvedne, nebo se to nezvedne. Hrát můžeš i na piano. Ale můžu ti 100% říct, že hraješ a trénink se s tím nedá prostě srovnat. Nepovídej. No nedá, to je fakt novinka. No, ale hrát, no ne. Ale hrát může na piano. Odsaď, vole, já mám pak skvělý párky, vole. Aby ses neposral, Spartaky. Dáš si něco nebo ne? Jo, pivo. A párek už si tady dělám. Dám si tebe, Laňko. To budeme se vidět od kouře, pojď pryč, vole. Ty si ohříváš párek svůj, nebo co? Klobásky, Hele, někdo má párek, někdo má klobásku. Hele, to šprcká. Ale na velikosti nezáleží. A teďka vám představím našeho stopera. Co nám k tomu řekneš? Píp, píp, píp. Tak Karle, zanadávej si. Karle, stojí to za. Ne, opravdu, protože na to budou koukat děti, tak mluv píp, píp. Musíme to vypípat. Píp. Mě nemusí nahrávat, já to nemusím. Ona plno řečí, vole, v kabině a teď nic. Tak Bůvíka to bude dávat, jo? Tak to... Ale všiml jsi, ještě neřekl ani jedno prostý slovo. Žádný kupíp. Píp. Jo, nic. Já myslím, že ho nepředěláš. Ho nepředěláš. Jako jakým způsobem? Jenom jak se Lípčovo točí. Jenom jak se Lípčovo točí. Co? No to je malej, no. A to chtěl říct, ten malejko, píp. Jo, že jo? Máte mi přistýho, no, ale dobrý. Asi tě mám rád. Evo. Evo. Nebudu tě lhát. Jo. To je s těma moji henskou, jako. Asi tě mám rád. Ty víš, že tam jsou, ale. Jaký ten jsi Máš to tam, piče. Ne, slavík. Zlatý hrdlo. Slavek. Jako vidět manažera. Je to úplně jasný. Co? Vidět manažera je to úplně jasný. Hlavně to neříkejte. Mám tady stejně jak vy. Tak to je slovo. Tanec Petě Beneš, alias Benny. Dneska chytal hovno. Dneska podal životní výkon, pustil 4 góly a chytil 4 brevna. 3, 4, to je jedno kolik. A co se chystáš dál teďka? Čiče nevím, rozmýšlím se, jestli mám skončit nebo ne. Uvidí se, naskočím do přípravy, uvidí se podle toho, jak prostě co předvedu. Pověz mi co koleno. Koleno bolí. Bolí, jo. Bolí. Kvůli tomu se právě přemýšlím, že jo? Já ti rozumím. Skončit nebo ne. Ještě abys nerozuměl, ne? Detailní záběr. Ukaž nám pytlíček. Teda ten modrej. Jakože mě do něj někdo nakopal, jo. Dobrý, díky Petě. Já jsem jenom rád, že příští rok se tady bude okresní Milan, jedině. Přijedou takový celky jako Mladějov a Dlouhá Loučka a tady prohrají. To mě stačí ke štěstí.